Ahoj, rád bych vám pomohl s následující slovní úlohou. Máme zde zadáno korbu nákladního auta, která má rozměry 3, 2 a 1,5 metru. A tato celá korba je plná písku. Dále víme, že písek je nějak těžký. 1 metr krychlový písku má hmotnost 1500 kg. První, co musím spočítat, kolik vlastně toho písku v tom autě nebo na té korbě je. Takže objem korby, ta korba má tvar. Má tvar kvádru. Vzoreček pro výpočet kvádru je A krát B krát C. Po dosazení 3 krát 2 krát 1,5. 3 krát 2 je 6, 6 krát 1,5 je 9. 9 čeho? Metrů, protože dosazuji v metrech. A počítám objem, takže metry krychlové. 9 metrů krychlových. To ovšem není výsledek. To je mezivýsledek. Dále vím, že 1 metr krychlový váží 1500 kg. No, já jich mám 9 a vím, kolik váží 1. Způsobů, jak to počítat, je víc. Můžete použít trojčlenku, já nevím, co všechno, ale nejjednodušší je asi přeci jenom 1500 krát 9. 9 krát 0, 0, 9 krát 0, 0, 9 krát 5, 45. Pětku píšu, čtyřku si držím, 9 krát 1, 9, plus 4 je 13. Čeho? Kilogramů. Můžeme převést na tuny. A nezbývá, než zapsat slovní odpověď. Hmotnost písku na korbě nákladního automobilu je 13 500 kg, neboli 13,5 tuny. To je všechno, hodně štěstí při počítání.